Hele, chceš jít další, nebo je to pro tebe moc ponižující? Co ty myslíš? Zapínej další, vole, já tě klepnu. Okay, dobře, tak jo, try hard. Ale proti Pixelrezovi třeba jsem dostával tak moc, že musel nechat vyhrávat. No tak já jsem trouba, ale tak mě to nevadí, že jo, prohrávat. Já se u toho aspoň pobavím. Dejte normální verzi, ne pro děcka. Tež normální, vole, půlku vole věcí failuje mi pro ty děcka. Jako jo, no. My jsme doslova oba dva, vole, napsali špatně Tomáše Garrigua Masaryka. Oba dva jsme to napsali špatně, jo, no. A ty nám, vole, řekneš, ať si zapneme, vole, dospěláckou verzi. Kámo, dej si timeout, vole. Vlastní zdrádci. Ale zase začínám. Beru si 13. Zahrát si lze v plavkách a s míčem. V bazénu jej hrají dvě družstva soupeřů, o kterém sportuje řeč. Vodní p***o! Já budu kopírovat nějak tvou strategii, jo? Akorát... Hlavní hrdina tohoto... Proč mám seriál zas? Hlavní hrdina tohoto seriálu se dostane na planetu květin, odkud si přinese semínka zázračných rostlin. Když se dokáže vznést druhá mu umožní stát se... S dítěte dospělým, jak se seriálu říká. Aspoň, že tak, vole. Já už jsem se lek, že mám, vole, zas něco z wow. Dvojtečka XD, vole. A tak to, tohle zase když je to filmová vůbec. Klasika, tak to ještě jdeš, jo, ale... No, tak to by bylo pole, ve kterým bys si třeba dal. Jde o druh voňavky, kterou používají muži poholení. Jak se takové voňavce běžně říká podle jednoho německého města? Kolínská voňavka? What? Já to zkusím taky, hele. Co je kolínská to ta... vůně? Do... Já myslím, že kolínská je... voda. Voda, jistě. To je vidět, že ani to nepoužíváme. Ty vole, poholení jsem kolínskou používal. Já používám parfém. A já už se jako neholím, že jo, do hladka, takže. Přestože sladký řadíme melon do zeleniny, ano nebo ne? Ano. To vím. Melon je zelený a proto je zelenina. To jmenuje záhadný hlavolam, který je popsán ve Foglarově knížce Rychlé šípy. Jelen v kůně? Já to nevím. Přiznám se, že Foglara jsem nikdy nečet. Já nemám nejmenší tušení, vůbec nevím. To bych si vůbec nechytil, vole. Tak jestli tohle neuhodneš, tak tě asi všichni vypnou. To je Jarda Jágr. Jarda je Jaroslav, že jo? No. Doufám. Ne, on je Jaromír. On je Jarda! Jak mám vidět, jestli je Jaromír nebo Jaroslav? Jaromír Jágr, no. Ježiš. Je to Jarda! Je to prostě Jarda, vole, nikdy se mu neřekl jinak. Já to nesnáším. Já tu hru nesnáším. K našim národním kulturním památkám patří také soubor odznaků královské moci, které tvoří poklad nedozírné ceny. České korunovační klenoty? Nice. Jsou ty, ze kterých viděl Zeman výrozku, ne? Já ti to tady s dovolením takhle... Já vím. Do výše 1491 metrů nad mořem se vypíná Pradě, který představuje nejvyšší vrchol Moravy, do kterého pohoří Pradě náleží. Proč je to takhle? Proč je to naopak? To jsou Jesenický hory! Jseš si jistý, že vole, když to napíšeš hory Jesenické, že ti to vezme? Ne. Já to nebudu riskovat. Jo, hrubý Jeseník, jo, jasně, on je tam hrubej a měkej, vole. Ten lékař zjistí, zda je ruka zlomená. Prohlédne ji pomocí speciálního přístroje, jak se paprsky určité vlnové délce, které přístroje vysílá, se nazývají rentgenové záření. No vidíš to, Peťo. A měl jsi vzít asi ten černej, čověče. O, počkat, ty jsi ho vzal? Nevzal, ale tak já tě z té potřebu uzavřít. Pro mě je to jedno, že jo, co z toho vemu. No jakože je to coin flip tak či tak. Tady si u nás 8. března jako svátek matek, ano nebo ne? Ježíš Maria, ty vole, já to neslavím, jak to mám vědět? Ten týky, dva špalíky, Svátek matek sami druhou květnou neděli 8. března je Mezinárodní den žen. Ty naděje vole, teď je to skoro to samý! Naděje žije. Tak pojďme, teď to vytočím. To Kartágo založili Řekové, je to tvrzení pravdivé, anebo ne? Bitva u Kartága byl masakr. To určitě, ale jestli ho založili Řekové, bych řekl, že ne. Oni ho složili, no. Peničané. Nice. Napiš slovem časový údaj, který, když se podle pohádky o popelce, jí hlavní hrdinka proměnila z krásné princezy opět na ušmudlané děvče. O půlnoci. Tak. Antonín Dvořák napsal kromě rozkalky tu další pohádkovou operu. Já to tvořím jménem dvou postav, z nich jedna je nadpřirozená bytost a druhá malá dítka. To vím, ale nemůžu si prostě vzpomenout, vole. Šáp a Karkulk, nevím.
Jo, aha. Karta káča. Musí i ti subs radit, ty vole. Jakože, jestli chcete mít dobrý pocit, že to napíšete a víte to, ve červeným kvízu pro poslední děti, tak si to můžete napsat někam do textáku. Kámo, vybíráš, vole. Jo, aha. Hlavášek vezmeme pohádce, musím zlému královi dokázat, jestli jeho dceru zaslouží, musím mu proto přinést jistou věc, kterou. Zlaté varlata, vlasy, děda, o, ty máš sjetý tak pohádky, kámo. Ty vole, to byla moje nejoblíbenější pohádka, vrátě tak pamatuju si plaváčka, si pamatuju zlatovlásku. Někdo rozhodne koupit nebo prodat dům či pozemek a chce to uskutečnit před prostředníka, navštíví s tou firmu. To by měla být realitní kancelář. Jo, to je můj tatínek. Alešku, děkuju moc krát za hosting, vítejte. Jo, Alešek hostuje z Ameriky, jo. No tak kurva vole, rozstřel. Má odpolední prácičku. Kobotnice má každá 8 chapadel, ano nebo ne? Já si pamatuju, že mě to jebejtnulo, že jsem dal ne, protože určitě jsou nějaký zmutovaný chobotnice, které mají třeba 9 chapadel. Třeba v určitých kreslených pohádkách jsem viděl, že jich měli víc těch chapadel teda. Kurva! A ty jsi čekal? Teda, co? Že to neflipneš, vole. Byl to těsnej souboj, Peťo, chceš to zkusit ještě jednou na BL5? Ano, ano, naposled, posledňáčka mi tam pošli. Kdo vybírá, jak zjistíš, kdo začíná, vole? Ty? Asi, no, já jsem zkusil kliknout. Protože hrát nemůžeš, no. Tak. Určitě víš, jak začíná česká státní hymna, víš, tak jak končí, napiš poslední 4 slova, jimi se naše hymna uzavírá. Země česká, domov můj. Česká hymna se moc nespívá na těch protestech. Já si země prdel. Já vždycky, když jsem zapl nějaký video z těch protestů, tak tam zpívali českou hymnu. Je to část utkání v tenise nebo v odbíjené, ve kterém vítězné družstvo musí získat stanovený počet bolů. Nazýváme ji buď anglickým slovem na S, nebo českým na stejné písmeno. Napiš oba názvy. A já mám pocit, že je to set, ne, ale... No. Ale nevím jak česky. No taky nevím jak česky, ty vole. Nevím, co by to mohlo být. Set jako point a set. Zkusím, děkuji za radu. Setpoints to není, ale... Sada. Sada? Kterej boomer používá v tenise? Sada, ty vole. Dostaneš sadu, ty hovne. Teď vyloženě set se používalo ještě, když já jsem byl v předškolním věku a to ten už je kurva dlouho. Neslyšel sadu. To je tak před první světovou. Sídlí Janáčková akademie úzických umění v Praze, ano nebo ne? Ano. Ne! Ne, v Brně. Ježišmarja, teď na to chtěla jít ta hitpointačka do prdela, protože se to nepamatuju. Jamu, Janáčková akademie muzických umění. Tak já a teď já si místo toho vylocuju něco ze zeměpisu a zase budu vědět hovno. Tato památka v Praze spojuje přes řeku Vltavu Staré město a Malou stranu. To musíš vědět, ne. Založili doletí císař, to by mohl být třeba s dovolením Karlův most, prosím. Karolínský most. Ty do prdele, Pavle, nakopu tě do koulí, jestli mě budeš ještě volet takhle potápět. Kajův most, lol. V našem území žije šupinatý beznoj ještěr s hadím tělem a lámavým ocasem. Jeho jméno patří k vyjmenovaným slovům pop. Napíš jsem první jméno tohoto nejedovatého ještěra. Slepíš kapradinový. To prcám, vole, já píšu jenom to na začátku. Tak, let's go. Jo, křehký, aha. A proč mi to dal 24? Během zálivu vzniká prouděním teplé vody. Oceán na severovýchod mívá ta polostrov kola. Ovlivňuje významné počasí, jak se... Polský proud? Vybíráš, pájo? Jo, takový BM mi dává, že on normálně proavkuje tu hru, kámo. Takový BM dostávám, chápeš? Tak moc v prdeli tvoje, kamaráde. Do prdele, člověk se může ani vychcat. Jak se jmenoval kosmonaut, který jako první člověk zalétl do vesmíru? A do piče. Josef... Gagarin? Něký i. Píči! Já nevím upřímně, jestli je Josef. Juraj! Já nevím, vole, křestní. Gagarina. Jarin Gagarin! A ti tam nechám, vole. Jen ti tam nechám coin flip tlačítko. Juri, je Juri. Gagarin. Tak. Nic moc, teda. V 17. roce se v ústech mohou začít prořezávat osmičky, tedy poslední stoličky. Jak se tímto stoličkám říká? To jsou zuby moudrosti. Ty mám 4, ale moc mi to nepomohlo. No vidíš to, už máš spodek. O, tak to je úžasné teda. 18 bych si dal. Toto šel má skvělý plavec a potápěč. Má dlouhé tělo, krátké nohy a hnědou srst. Jak se tento ohrožený živočík jmenuje? Napiš aspoň jeho rodové jméno. To je vidra a prosím i druhové říční.
Tak. Nebo taky říct jí. No a ty dneska srčíš humorem teda. Já vím, já jsem tipnej. Odpoledne sledoval Checkloudu. Pomocníky stream, čaroděje tak... Rumburaka, Lákota. Legit, to jsem tam měl tak hru nebo dvě zpátky, tuhle otázku. Já už si nepamatuju odpověď. Já si to nepamatuju, já to tipnu. Lekota, ne. Pekota a Blekota. Já si to vůbec nepamatuju. Já jsem nikdy neměl rád Rumburaka. Získal film režiséra Jana Svěráka Kolia filmovou cenu Oscar? Ano! To je snad jediný český film, co má Oscara, ne? To dopravní značka má kulatý tvar a na modrém podkladu je na ní zobrazena bílá šipka. To je přikázaný směr jízdy. No vidíš to. AZ quiz pro motoristy, to by ti měli dát. Profesionální závodníci na koních musí mít i správnou výbavu, které patří vysoká obuv z kůže nebo gumy, jak říkáme, takové obuvy. Kozačky. Jezdecké holínky. Tak. To už já tam... jsem zas doomed, vole, posranej rumburák prostě. Defenzíva. Speciální část oděvu umožňuje člověku, který spadl do vody, aby se bez námahy udržel na hladině a neutopil se, jak se věc jmenuje. A chrana vesta. Je to nějaké vyrovnané, čověči? No ani ne, furt máš, vole, kvůli tomu rumburákovi, máš jeden navrh, vole. Jak se jmenuje panice, teda 17 letech 1740 až 1780 vláda v Habsburské monarchii a byla proto i českou královnou. Marie Tereza. Co? Jo, Terezie! Jo, Terezie! Terezie! Pane bože! Tak pojď to flipnout, vole, pojď to flipnout, pojď to flipnout! Pojď nějakýho rumburaka, vole, dostaneš. Jak se nazývá základní jednotka objemu? Ale co děláš, ty mi dáváš naději větší. To není fér tohle. Počkej, co? Jo, metr krychlový, já jsem píča. Tak, tu trojku musím dostat. Ano, musíš dostat. Hele, to už jsem tady měl. Aha. Tak ber tu trojku, dělej. Jo, počkej, aha, proč jsi vzal osmičku? Proč ty vzal čtyřku? No, protože jsem chtěl spojit levou, ne? Ale píču, ty jsi mi dával, vole, momentum, abych měl šanci. Dělej, ale ber ne, tu trojku. Já Páček, vážně, ty to už tam bylo. Proč to tak zahodil? Ty jsi to zahodil, ty jsi mi dával naději, abych mohl vyhrát, přitom zvěděl, že když sebereš tu trojku a uhodneš to, takže už nemůžu vyhrát. Takže žádný takový, já nechci žádný dotovaný vítězství, já ho zvládnu, vole, získat sám, neser mě, hele, Pavle, vole. Hele, neser mě, kurva. Já znova, jsem napsal, vole, já to zvládnu sám, vole. Já jsem napsal tu Marii Terezii na schvál blbě, jo. Ale to, že jsem vzal tu čtyřku, to byla fakt moje vlastní demence. Petře, on musel spojit strany, ale levou stranu mohl spojit kdykoliv. Pravou stranu mohl spojit jenom tím, že by si vzal trojku. Takže kdykoliv, kdyby nevzal trojku, tak to trolí, že jo. Protože když bych sebral tu trojku, tak uzavřu celý tady tohleto a vyhraju. A on bral čtyřku na to spojení, přitom spojit to mohl tady 17, 23, úplně kdykoliv to mohl vzít.